No, radoval jsem se. A ještě víc jsem se radoval včera, když jsem si přezdil seznam hostů. Nemám. Nemám, ale předpokládám, že se to bude motat trošičku okolo souvislosti tréninku zvířat a sportu. Mám. Předtím se poměrně dost napjatě. Ještě mě čeká hodně práce se zvířaty, než půjdou tady na ten prostor. Já si myslím, že důležité je uvědomit si, že my jsme sem nepřišli lidem předvádět, co umí koza, ale my jsme sem přišli učit tu kozu, aby to, co umí, předvedla před lidmi. To znamená, že ať to dopadne jakkoliv, tak výsledek je v pořádku, protože ta práce bude pro tu kozu, ne pro ty lidi. Když to všichni pochopí, bude to naprosto super.